Ahoj, je tady další neděle a vítáme vás u dalšího Rozkecána. Zdraví vás Práža a se mnou je tady i Vilko, ahoj. Nazdar. A klasicky Rozkecáno, tak jak jste zvyklí. Témata budou Mourinho, Chelsea, Arteta, Zlatan, Aleňa, Moyes, Guardiola, Vidal, Jardim, Raiola. Takže to bude zase klasicky hrozně moc, spoustu vašich otázek. Zároveň připomínáme, že Rozkecáno jde na Spotify, Apple Podcast a prakticky na všech streamovacích platformách, jich asi 9, kde to je. Takže tam to určitě taky můžete sledovat. No mé nás najdete jako fotbal netradičně. A další věc, co jsem chtěl říct, tak kromě hokeje netradičně jsme s Vilkem udělali i MMA netradičně. Kam teďka teda vlastně hledáme lidi, protože hokej je full. Tam máme vlastně jednoho Čecha, jednoho Slováka a teďka Vilko vlastně bude zařizovat MMA netradičně, takže koho zajímá MMA a chtěli byste zkusit nahrávat videa o MMA a tak dále, blablabla, tak napište Vilkovi na Instagram nebo na Facebook, veď? Ne, na Facebook ne, na Instagram. Dobře, tak jim řekni, co ti mají psát. Prostě mi napíše zprávu na Instagram asi větě. A poprípade zháňam aj ľudí, ktorí by robili grafiku na Instagram, ako klasika príspevky hádzali. Tam už sa robia vlastne šablóny a už len do tých šablón by sa nahadzovali tie veci, čiže aj takýchto ľudí ešte hľadám. Mm-hmm. S tým, že vlastne šéfovať to budem zatiaľ ja, s tým, že ja asi sem tam nejaké video urobím, pretože ma to baví, mm-hmm. Ale nebude to nič pravidelné, ale sem tam niečo urobím, aby bola sranda. Mm-hmm. Ale hlavne, aby to bolo o vás dvoch nových ľuďoch. A predovšetkým, aby ste sledovali slovenskú scénu. To je asi základ, pretože ja sa chcem viac vrtať v tej zahraničnej. Mm-hmm. Okay. Čiže asi jo, tak. Takže, kto máte zájem, píšte Veľkovi na Instagram a my idem na Rozkecáno. Jo. Ok. Jo a ešte jednu vec som chtiel říct, že myslím si, že do... No určitě během ještě ledna, januára, tak začneme dávat na Spotify a ostatní streamovací platformy všechny videa. To znamená nejenom Rozkecána, který tam jsou teďka, nebo který tam dáváme teďka, ale rovnou tam budeme dávat všechny videa, jenom to musíme celý zprocesovat, aby to tam nějak automaticky šlo. Každopádně, já jsem to dával na komunitní stránku, většina z vás si to odhlasovala, nebo většina řekla, že je to jako nezajímá, ale z té části, kde to chtěli, nebo byla tam část, která chtěla a která nechtěla, tak tam byla větší část, která jako chce. Takže budem ty videa dávat normálně i na Spotify, abyste si to mohli pustit tam v audio verzi. Mně to přijde cool a já osobně to tam poslouchám dost často. Takže si myslím, že to je taky příjemný vylepšení, ale už dost úvodních 3-minutových keců. A jdem na Mourinho, první téma. Začneš? Jose Mourinho po žluté kartě. Byl jsem hrubý, ale hrubý na idiota. Klasik. Mm. No a vlastně o čo ide? Jose Mourinho po prehre Tottenhamu s Southamptonom priznal, že si zaslúžil žltú kartu za to, že konfrontoval trenera brankárov Southamptonu Andrewa Sparksa. No a vlastně celú tú kartu dostal kvôli tomu, že protestoval kvôli pomalému striedaniu Dannyho Ingsa. Myslím si, že žltá karta bola fair, pretože som bol hrubý, ale hrubý na idiota. Čo k tomu Jose proste, pustím Mourinho. Asi klasik Konečne Mourinho. Konečne zase sranda, takový Mourinho musí. No jasné. Jakože, na pro něj to jako asi není dobře, ale na druhou stranu bylo to po prohře Tottenhamu. Takže, jo. Víš? Strhává tu pozornost teďka, uvidíme, jak dlouho mu to vydrží, jestli to bude dělat tak, jak to dělal vždycky, a, nebo takhle, jak to dělal vždycky před příchodem do Reálu, anebo víš, jestli to je první dekáda nebo druhá dekáda, já jsem na to sám zvědavej. Protože on na sebe vždycky strhával pozornost, otázka je, jakým směrem. A to teprve uvidíme, protože za mě v momentě, kdy Tottenham prohrál, tak strhnout na sebe pozornost není nic špatného. Jo. Ještě tam má to Varko. Počítáme veľa citácie. Ok, zároveň se vlastně stěžoval na systém VAR, protože byla během zápasu přezkoumávána celá řada rozhodnutí, včetně možné penalty po střetu Aliho s golmanem McCartym nebo neuznaného gólu Harryho Kanea kvůli offsideu. Pro mě rozhodčí už nejsou rozhodčí, říká Mourinho.
Myslím si, že VAR by si měl změnit své jméno, protože video asistent rozhodčího není správné označení. Mělo by to být VR, video rozhodčí, protože oni jsou rozhodčím. Je to divné, vidíte rozhodčí na hřišti, kteří nejsou rozhodčí, ale asistenti. Ti chlapi v kancelářích jsou ti, kteří dělají rozhodnutí. O což dá se říct, že nějakým způsobem je pravda, ale na druhou stranu to pravda vůbec není, protože drtivou většinu rozhodnutí dělá na hřiště ten rozhodčí, ale potom na druhou stranu je pravda, že když se jedná o něco naprosto klíčového, což jsou góly, penalty, vyloučení, tak tohle rozhodnutí už dělají lidi za videem, ale to podle mě nejsou jako lidi v kancelářích, ale jsou to prostě rozhodčí, kteří jenom jsou za videem. Jo, je to samozřejmě ze strany Mourinha přehnaný, ale částečná pravda tam je, ale myslím si, že jestli to bude VAR nebo VR, je podle mě absolutně nepodstatný, to je úplně jedno. A určitě je to lepší varianta, jakože rozhodují ty borci za monitorem, jako keby tam mal utíkat ten rozhodca k monitoru a pozerať si to sám a rozhodovat na základě určitě, toho. Určitě, určitě jo, určitě jo. A druhá věc je, že Mourinho si stěžoval na to, že Kane byl v hodně těsným offsideu, tam fakt rozhodovali milimetry. A víš, ale stále to je offside. Jakože... Čak mi sa páči, ako proste niektorí ľudia proste píšu, že tie tesné offsidy by sa mali vlastne púšťať. Ale neuvedomujú si to, že ak by sa nastavila opäť nejaká tolerancia, tak proste vznikalo by to, že najmä tomu, že 10 cm offside pustíme, ale 11 už nepustíme. No jasný, a co už tam bude 10,5? A opäť, presne, a opäť by to bolo to isté, či je 0 offside, akože kvázi není offside 0, alebo 0,5 už to je offside, opäť prídeme k tomu, že bude 10, není offside, 10,5 je offside a opäť to bude hraničné. Přesně tak, no. Čiže je to úplná blbosť. Čiže za mňa je nastavenie toho, že 0 a koniec je správne. Určite. Ak tam dáme toleranciu, opäť tá tolerancia, ak bude o niekoľko prekročená, zase to bude len offside ďalší. Aj keď na druhej strane OK tých... Hej, ak tam je peta, alebo tak, no, tak je to také vtipné, no. Ale mně to je podle mě jedno, prostě je to offside? Je to offside. Víš, jakože, jo, pro mě, chápu, není to, je to možná vtipný, blablabla, ale podstatný je takový, že my díky tomu rozhodčímu mizí špatný rozhodnutí. A VAR, co se týče offsideu, nedělá špatný rozhodnutí. On dělá správný rozhodnutí, které sice jsou těsný, jsou možná až moc matematický, ale jsou naprosto přesně správný. A to je podle mě, víš, že nestane se to, že někdo ti dá z metrovýho offside góla. Víš, jakože to už jsou věci, které jsou teďka vyřešený a to je za mě naprosto správně, je to super. A kdyby byl Mourinho v té druhé pozici, tak by byl rád a určitě by si nestěžoval. Asi tak. Já jsem byl pro lidi těž rád, že možná by ten limit byl taky, že OK, že ty úplně hraničné 5 cm pety by se púšťali, ale ako vravím, stále by tam bol 5,5 cm offside. Tím by se nic nevyřešilo, vůbec nic. Ktorý by už offsideom bol. Čiže opäť by boli ľudia nasraní, že je to 5,5 a nie 5. A možno by to bolo celé ťažšie na prevedenie. No jasne. Ktoré teraz si dajú koncové body toho hráča a vedie, či je to offside alebo není. Tak by museli rátať nejakú toleranciu 5,5 cm. A možno by tie rozhodnoky trvali ešte dlhšie, čiže... Možno by to bolo celé ešte komplikovanejšie. Ale je to blbosť, je to úplná blbosť. To je, kdyby si řekl, že míč musí být aspoň z 80% za brankovou čáru, aby byl gól. Hej, presne tak. A nie celý. Víš, niekdy... No jasné, ja s tým chápem, ale ako len, čo tak čítam po diskusiách, že vlastne riešia to, že tie hraničné situácie sú stále v prospech, by mali byť utečeného týmu, blablabla, ja len tak trošku oponujem, vieš, že proste aj keď sa určí nejaká hranica, tak stále keď sa tá hranica tesne prekoná, už to bude offside a ľudia budú nadávať na to, že to ešte pustiť mohli, nemohli a blablabla. Ale ľudí sa budú stiežovať vždycky. Zvlášť u fotbalu, víš, to jako nikdy nezmizí. Vždycky tam bude nějaký problém. Podstatný je, že teďka už ty 100% jednoznační rozhodnutí jsou pryč. To je podle mě to důležitý. Jo. Takže z tohle pohledu já jsem spokojený. Takže tak. Jinak Mourinho zatím v Tottenhamu 11 zápasů, 6 výher, 1 remíza, 4 prohry. Což není jako úplně ideální vstup, co si budeme povídat. Prehral vlastne s Chelsea, prehral s United. A s kým ešte prehral? Teďka se Southamptonem? Jo. To jo, neviem, kto tam bol ešte. Podívam sa.
Aha, a počkej, tak v Premier League nic. Ale s Bayernem tam byla prohra ještě v Lize mistrů. A to bylo ještě pod... Už to bylo pod tímto? Jo, to už bylo pod Pod Mourinhem. Jo, Mourinhem? to už bylo pod Mourinhem. To bylo až po zápase s Manchesterem. Ale to byl zápas, ve kterém o nic nešlo. Oni už měli jasný postup a bylo jasný, že půjdou z druhého místa. Jo, Takže tam hráli jo. náhradníci s obou dvou stran. Ako takže tři prehry z toho, dva proti United a Chelsea, jakože podle mě žádná tragédie a jedna s Bayernem. No, jako žádná tragédie určitě ne, ale... Keď si vezmeš, prvý vyhrali zápas Premier League po nevím kolikých týchto měsících a kvázi išli hore, čo sa týká pozície, veď sú teraz siedmi, Šestý šiesti. jsou. No tak to určite lepší, ako keby mali byť 12, ako No boli. jasně, určitě, určitě. Tak jako nedá se tam bavit jako o nějaké krizi nebo o něčem takovém, ale ten stupně je určitě pozitivnější. A Určitě. víš, tak to prohra prostě se Southamptonem není úplně ideální. Zvlášť, když minulý kolo remízuješ s Norwichem. Veď Víš, právě. jakože, ale jsou to dva venkovní zápasy, jako neříkám, že je to v pohodě, ale chápeš. Jo, já chápem. To je dobře. Jinak, no, když se podíváme celkově na tu tabulku Premier League, tak prostě Liverpool ten je jinde, že jo, tam není se o čem bavit. 13 Ty bodů. si jedou svoji ligu. Teď už je to 16, ne? 13, ne? A plus zápas dobrý. A, Či? okej. Okay. Už je tam počítaný ten zápas ze včera. Jo, okej. Okay. No, takže prakticky 16, jako no. Což je nesmysl. To je úlet. Dost. To je ten... Prehrát jeden zápas za rok. To je hustý, no. To je šílený, jako. Dost. To je crazy, no. A potom Leicester se furt drží na tom druhém místě. A už mají jakože... 9-bodový náskok na Chelsea. Což je dost na čtvrté u Chelsea. A United... Dost, ale stále To pokoritelné. jo, ale United, který už jsou pátý, kámo, tak tam už máš 14 bodů náskok. To už je A když těžší. se, ano, je to těžší a zároveň jsou to United. No právě, který budu ztrácet a Takže kámo, já ztrácet. třeba momentálně bych si tipl, že Leicester skončí v top 4. Jo, a já. Já bych si, asi bych, já bych... Zvlášť pri forme Chelsea, United, Arsenalu a Spurs. Právě, já bych si na to asi i vsadil, že skončí v top 4. A možná i v top trojke. To už... Asi za City. Už keby máš risknout, tak jdeš kurzovo a dáš na top 3. Osobně já. Asi jo, ale spíš jsem jako nemyslel, jako, že sázet jako, že jako na ně, ale spíš jako my, víš, tak to jak se dáváme mezi sebou, tak to bych jako by dal, top 4 bych dal, top 3, fúha, to si nejsem úplně jistý. Už je také riziko, ale jakože já bych to Jo, ušel jo. asi. Kde tam si furt Ty říkám, víš, že zhodnotíš jeden form. se může zbláznit, Chelsea, United, Tottenham, Arsenal, jeden z nich prostě, i když Arsenal už je hrozně daleko, oni mají 27 bodů. No, to je mega nákož, že oni jsou. Ty vole, to je mají skoro, teď oni mají 18 bodů Já náskok. proto bych som šel do top 3. Asi jo, asi já taky, no. Právě proto. Jakože druhý podle mě určitě nebudou, City je předběhne, ale třetí to je dost možný. Na druhou stranu, kto vie, ako sa City postaví k Premier League. Dajme tomu niekedy v polke februára, alebo februári, ak vlastne bude Liga majstrov. Tým nechcem povedať, že Premier League úplne vypustia, ale možno tá orientácia bude trošku iná už. Predsa majú Real Madrid v Lige majstrov. Jo, ale víš, to jsou dvojzápasy, ta Liga mistrů. Tam vypustíš pár zápasů, ale stejně skončí před Leicesterem. No práve, ale akože môžu sa na konci trošku viac orientovať na tú Ligu majstrov, ak by postupili. Jo, to jo. Pokud by se To dostali by až do som sa toho finále, tak se o určite... tom dá bavit, že by to mohla být pro Leicester nějaká velká výhoda, no. A na druhou stranu to isté, ak si vezmeš Chelsea, ne Chelsea, pardon, aj Chelsea hrať z té Ligu majstrov, ale Arsenal a United sa kľudne môže stať, že sa začnú o čtvrtfinále orientovať na Európsku ligu. Lebo to bude jediná cesta pre nich do No Ligy Arsenal už majstrov. by se měl orientovat, teďka United asi taky. Asi, ale to je viac než No reálne, jasně, poďme si no uprímne. 100%. Chelsea sa bude orientovať na ligu, pretože v Lige majstrov neočakávam, aby namutili nejak vodu. A Ale budou si chtět Tottenham tiež udržet, asi. čo si kámo se právě potřebuje jako to čtvrtý místo. No právě, oni se budou skoro orientovat na tu Premier League, jako na Ligu Já majstrov. si myslím, že na Takže oboje, že pojďme víš, si že oni to tam upřímně. nemají moc mezi čím vybírat. Si myslím, že tam normálně pojedou, že určitě nebudou vypouštět Ligu mistrů, ale zároveň nevypustí Nebudu ani. vypušťat Ligu majstrov, ale pojďme si upřímně, že City má oveľa větší šanci vyhrát Ligu majstrov jako To jste Chelsea. pro. Tak jsem to Jo. myslel, víš. Jakože, určitě nebudu vypušťat Ligu majstrov, ale
Asi priorita je momentálne Premier League ako Liga majstrov. Mm-hmm. Samozrejme, keby vyhrali Ligu majstrov, bolo by to mega dobré, ale asi treba byť trochu realistickejší. Jo, chápu. Jako upřímně je to dost letos velký překvapení, celkově celá ta Premier League. No tak, že tak 5 týmů půjde dole s formou. To je brutálno. Jako nemyslím si, že by si jeden člověk typl před sezonu, že Leicester bude v top 4. Asi ne. A to jsem, já jsem třeba říkal, že mají po City nejlepší zálohu v lize, Leicester. V létě jsem to říkal, že City má jako jediný tým lepší zálohu, protože prostě Madison, Tillemans a Ndidi je prostě šílenost. Ale nečekal jsem v žádném případě, že jim takhle bude fungovat obrana, to je pro mě úplný šok. Však oni dostali jenom 19 gólů, to je druhý nejlepší v lize, jenom Liverpool dostal míň. Kámo, Soyuncuj, král. No, jako Evans, ten jako to je prostě, ten dělá furt chyby, ale... Ale nehraje no, ne, že by hrál úplně zlé, ale... Ale Soyuncuj je ten silnější člán, to se zhodněme. 100%, no. Já si myslím, že jim prospělo i, že odešel Maguire. Že... Evans ještě, a i když kdyby hrál místo Evans, tak asi jako v pohodě, ale za tu cenu, za kterou odešel, určitě nelitujou. Asi ne. Na druhou stranu možno, kdyby mali Soyuncu, Maguire, tak by byli ještě šťastnější. Jo, to asi jo, ale o 80 mega chučí. Jo. Takže tak. A nemali by aj Ozeho. To by byla ztráta. Ale mně spíš by se mi líbil... v Leicesteru ještě jeden právě typově podobný stoper, víš, místo Evance. Aby mohli taky ještě, ale že ono zase záleží, jak to, víš, jak to udrží, protože Chilwell může odejít, Pereira může odejít, už máš krajní backy pryč. Madison. No, Madison, Tillemans, kámo. Já jsem v létě říkal, že Tillemans bude nejlepší přestup, myslím, nebo něco takového. Nebo jeden z těch top, že on stál hrozně málo, stál 35 mega, kámo. 35 mega z Tillemans je krádež. Za mě je Chilwell takmer jistý. Je to odchovanec, Madison. Ale zase klubu, jo, pozor. Ale určitě nerozpadají všetkých. Oni ani po té majestrovské sezóně nerozpadali všetkých naraz. Odišel vlastně iba Kante. Nepustil všetkých, ale myslím si, že Madisona s Chilwellom neudrže. To asi ne, no. Někomu u Madisona jsem přesvědčený, že ne. Já těž. No neblázen. A učil veľa taktiež, lebo proste poďom pôjde Chelsea alebo Spurs. Hoci kto, všetci potrebujú ľavého beka. Všichni potrebujú ľavého beka, všichni potrebujú stredního záležníka. Jo. Tottenham teda ne, ale inak jo. Podľa mňa osobne teraz sú krajní beci to, čo rozhoduje Premier League. Myslíš? Keď si vezmeš, Arsenal nemá krajných bekov. To není tak úplne United pravda. United nemajú krajných bekov. No koho majú, povedz mi. Maitlanda Nilesa? A Bukaya Saku, ktorý je útočník a hraje ľavého beka? To ne, ale je tam Kolašinac, jo. Sice toho tolik nenahrál, ale podle mě Arsenal jako nemá špatný beky. Když hraje Kolašinac Bejerin nebo vlevo Tierney, to je úplně v pohodě. Ale koľko odohrali, vieš, keď si vezmeš, okay. Že tu stále zranený. Všetci jo, okay, a v United ale, Wan-Bissaka. A Wan-Bissaka je to? A Bucho nebo Brandon Williams taky na tom nejsou špatně. Show je na tom podle mě katastrofálně. Ale... Je tlustý, tučný, nehraje vôbec dobre. Za mňa je show sklamanie tohto roka. OK, ale stejne potom, nemyslím si, že je to tak úplne pravda. Protože v Arsenalu hoří mnohem víc iný posty. Stejne tak v United je to mnohem víc hoří iný posty, než krajní beci. Ono, tak jasné, že záloha. Ja si myslím, že je to spíš ovlivnený prostě Liverpoolem. Ten rozdiel, ktorý robí. Je to ovlivnený Liverpoolem. No práve, ten rozdiel je brutálny. Ale tam mají na to prispôsobený celý systém. Víš, tam záloha pracuje kvůli tomu, tam nemají tolik kreativních záložníků, aby mohli vyniknout krajní beci. A ty střední záložníci jsou primárně běhaví a makají i za ty krajní beky prostě. Ale souhlasím, prostě v Liverpoolu tam to pochytili těma krajníma bekama nesmyslně. Jako jo. Brutálně podle mě. Například, když si pořádám taky Spurs, tak to je úplně šílený, krajní jako beci, krajní beci jsou tam úplně ultra tragédia. Tam to je úplně jako, že ultra tragédia. Musí tam hrát teraz Vertonghen, no to už hovorí samo o sebe. Druhý levý obranc tam je Danny Rose, no jako povedme si úprimně. Napravo je vlastně už iba Aurier, tiež jedna Walker, sláva. Walker Peters ještě tam je, ten nehraje špatně, je to mladý kluk, ale nehraje špatně. Ale není to základ, je to náhradník.
Za mě ty krajní věci robí momentálně strašně velký rozdíl. Jako určitě dělají velký rozdíl, ale nemyslím si, že je to klíčový. Takže tak. No, ale asi jsme u první témy. 20 minut, naše klasika. Ale druhá téma. Mám já. No, můžeš ty. Chelsea zakončila účetní rok, který skončil k 30. červnu ve ztrátě 96 milionů liber, téměř 3 miliardy korun. Po dvou ziskových letech nyní za ztrátou podle vedení Chelsea stojí nákupy hráčů, absence v lize mistrů a náklady související se změnou trenéra. Za hráče utratili Blues rekordních 280 milionů liber, téměř 8,4 miliardy. Předseda Bruce Buck k finančním výsledkům řekl: neustálý růst příjmů a opatrný finanční management v posledních sezónách klubu umožnili významně investovat do prvního týmu a zároveň dodržovat regulace UEFA FFP, finanční fair play. To vše přispělo k dalšímu vítězství v Evropské lize na konci sezóny 2018-19 a návratu do Ligy mistrů. Tyto pevné základy společně s mladým týmem, který nyní vede Frank Lampard, znamená, že klub má dobré předpoklady udržet si své cíle, které vedou k úspěchu na hřišti, ale i mimo něj. Dále také, aby si v nadcházejících letech zachoval svou finanční stabilitu. Ve zkratce Chelsea je ve ztrátě, ale zase si nemyslím, že to něco... něco nějak tragického. Jakože, jako víš, že prostě Chelsea je ve ztrátě, OK, ale oni mají tak dobrou finanční politiku z posledních let, že si myslím, že je to vůbec žádným způsobem neovlivní. Asi tak. Takže to bych klidně šel dál, že máme to jako info, ale nemyslím si, že to něco nějak extra klíčového, u čeho bychom se měli zdržovat. Pro Arsenal je výhra nad United obrovskou vzpruhou. Jsem velmi spokojný s výkonom a ještě spokojnější s výsledkem, který jsme potřebovali. Hodně věcí, které jsem žádal a chtěl vidět na hřišti, tam proti United opravdu byli. Arsenal vyhrál 2-0. Absolutně zaslouženě. Prvý polčas to bylo, myslím si, že jednoznačné. Druhý polčas, OK, United se snažili. Držali loptu, ale Arsenal jich prakticky do ničeho nepustil. Treba vyzdvihnout hlavně výkon Sokratisa s Luizom, ktorí odohrali fakt, že brutálny dobrý zápas. Na možno prekvapenie všetkých. Ezila bych pochválil, ja som ho chválil brze bránu už. Jo, to som chcel ďalšieho pochváliť. Ezil nabehal z celého zápasu, myslím, najviac kilometrov. Vracal sa, presoval. Čiže mega dobré. Ja som teda kúkal první poločas, že som na druhý poločas už nemiel nervy. Ja som to vypil po poločase. Ale... Mně se hlavně u Ezila líbilo nejenom tenhle zápas, ale i ten minulej, že konečně to vypadá, že ho to zajímá. Víš, že většinou byl takový, že působil, no tak se tam něco stane, mně je to jedno, já si tady párkrát do toho kopnu, je to chill, takhle vypadal Ezil poslední 3 roky. Ale ty poslední zápasy to reálně vypadá, že ho to zajímá. Sice nemá finální přihrávky, nemá góly, asistence, ale i tak se mi jeho práce v mezihře jako hodně líbí. Hodně líbí a uvidíme, jo, jak mu to vydrží dlouhodobě. Arteta mu evidentně věří, jemu to pomáhá a uvidíme, já nejsem přesvědčený, že mu to vydrží prostě nějak dlouhodobě, přece už není nejmladší a já si myslím, že tohle je takovej jojo efekt, ale je možný, že se mýlím. Víš, já si nevěřím tomu, že v příští sezóně bude, víš, že celou sezonu dojede tímhle stylem a příští sezonu začne stejným stylem. No, jako hodně by mě to překvapilo. Uvidíme. Jak tebe třeba? Ty mu věříš na tohle? Myslíš si, že... Jo. OK. Podle mě už je starý na to, aby něco také dokázal. Mm-hmm. Ale potěšil příjemně, myslím, všetkých. Jo, určitě. Ale podle mě už má dost rokov na to, aby jsme toto od něho viděli stále. A jak to ví, možná Arteta z němu robí nějaké čáry máry a vyjde to. Myslíš, že je možný, aby ho zatáhl hlouběji do středu pole? Že by nebyl desítka? No, ak bude běhat, jako běhal ty, tak to by bylo možné bolo. Či jako myslíš do středu pole? Do dvoučlenní zálohy. Ne. Samovražda. Jako momentálně určitě, ale napadlo mě to už. Protože on s tímhle stylem jako nemůže hrát dlouhodobě, ale v noze to má a pokud...
Jako co se pozičně mimo otázka, jak by na tom byl psychicky. Fyzicky. Fyzicky je další věc. Mně v tomto zápase přišlo, že prostě 70. minuty on tam vlastně ostal, ale že už jako keby nevládal. Já jsem druhou půlku už jsem neviděl, že to už nevím, no, ale já jsem to hodnotil i z toho sám zápasu čakal, předtím. Sám jsem čakal, že půjde dole, někdy v 60. 70. minutě nešel, ale přišlo mi, že už to nedával fyzicky. Což ale by nebyl právě problém uprostřed zálohy. Ale je to hrozně těžké hodnotit, jako ono si řekneš, že třeba Pjanic byl vždycky ofenzivní záložník, vždycky. Ale potom ho stáhli na defenzivního a hraje tam asi nejlepší fotbal své kariéry. Teďka otázka, typově jsou to prostě ale zase jiný hráči, dokázal by tohle Özil, má na to morálku? Podle já mě. Si taky myslím, že spíš ne, ale je to jenom takový point, já si který... Já tam vůbec nevím představit. Jo, já s tím asi souhlasím, je to jenom takový point, který jsem chtěl vytáhnout, protože se nabízí, Özil stárne a přirozeně pokud se chce udržet na té vyšší úrovni delší dobu, tak se bude muset stáhnout hlouběji do středu pole. A uvidíme, no. Nevím. Podle mě radši bude desítku někde v Turecku a... No jasně, to je ta druhá varianta, kde... Hele, já jsem třeba v žádném případě jsem neočekával, že by Özil v lednu zůstal v Arsenalu. Já jsem čekal, víš, že půjde na hostování do Fenerbahce nebo něco takového. Ale teďka mě překvapil, prostě po tím Artetou se zvedl. To, absolutně jsem tomu nedával žádný procento, že by se zvedl. Ale teďka hraje super. Pozor, takhle se zvedl v troch zápasech. No, ale já vím. Ale předtím, víš, já jsem na ní viděl a já jsem vždycky byl z něho hotový. Mě třeba absolutně vytáčelo sledovat jeho chování na hřišti Özila. A to nejsem fanoušek Arsenalu. No, to asi každého. Kamu, kdybych u toho to ještě fandil Arsenalu, tak já už bych ho jel zastřelit. Když samozřejmě přeháním, jo, ale úplně už bych rozbíl tady ovladače a to bych ani nehrál FIFU. Takže tam... Takže tak. Tak, no. Takže tak. Co tam máme dál? Carlos Alenia. Nebo jako první věc, co tam máme, tak Zlatan se vrací do AC Milan. A už je to teda oficiálně s tím, že my máme teďka naplánovaný podcast o AC Milan, ve kterém to rozebereme ještě víc. Buď v nedělu, alebo v pondělok. Dúfame, že v nedělu, ale dost reálně je pondělok. Jo. Protože stále mi David neodpísal, čiže vlastně moje video asi dnes nevyjde. Respektive v piatok nevyšlo. Uvidíme. Je to asi nejpravděpodobnější, že to vyjde v pondělí, no. V pondělí. Takže tak, tam uvidíte, jak ACčko, tak i o Zlatanovi budeme hodně mluvit. Další téma, co tu je, tak Carlos Alenia odchází do Betisu. Bude tam hostovat půl roku, Betis je momentálně 13. A v rámci... Je to bez opce. Je to bez opce. A Alenia letos v Barce prakticky vůbec jako nehrál. Hrál pětkrát, nebo nastoupil pětkrát, celkem odehrál 260 minut, což je hrozně málo. A já třeba jemu vůbec nevěřím, že by se měl Barcelona nějak prosadit. Spíš očekávám, že půjde tímhle stylem, ať už ten Betis, nebo prostě nějaký jiný tým. Ale v Betisu třeba nemají vůbec špatný jména, když se na to podíváš. Carvajal, Fekir, ne? To tam ještě. A tady to máš napsané, to vypísané. Canales. Víš, že takový jakože Cuadrado tam je, nebo nemyslím Cuadrada z Juventusu, neby náhodou na to chtěl někdo narážet. To je Guardado, no, ty, Marcel. Takže mají tam zajímavý jména, hlavně prostě Fekir, že jo, to je hlavní frajer tady. Takže... Fekir, Carvajal, Alenia, not bad. Jo. Těch zvyšných nevím, jak to zhodnotit. Tak kanále jsou ještě lepší. Super, jako no, třeba, ale nevím, jak hraje momentálně, ale jinak je kanále skvělý, nebo já si ho pamatuju jako hodně šikovného hráče. A ten Javi García, nevím, jak hraje, ale minimálně jména Carvajal, Fekir, zně fajn. Jo. Co host? A keď ho tam brali na to hostování, asi s ním rátají do základu, alebo minimálně do toho širšího základu. Jo, já mu taky věřím. Já mu třeba určitě věřím víc než Carvajalovi. Ten třeba za mě není úplně tak dobrý, jak se říká, ale na Betis to jako stačí, víš, já zase mám tu laťku, že v Portugalsku by pro mě nehrál v základu, ale na Betis samozřejmě úplně v pohodě. Podle mě víc než v pohodě. Za mě jenom v pohodě. Okay. Tak, kde šesku? West Ham potvrdil návrat Davida Moyesa. Takže škótský manažer sa vracia do Londýna na miesto, kde vlastne poslednýkrát trénoval sezóne 17-18.
Trénoval tam vyše, my spomínam si, že to bolo 31 zápasov a že mal nejakých bilanciu, neviem, 1,19 bodu na zápas. Nejak takto to bolo. Neviem, kolik přesně, ale zachránil je. To je podstatný. Zachránil ich, ale vlastne skončil, prišiel Pellegrini. Mm-hmm. No a teraz sa tam vracia. Neviem, čo toho očakávajú, keď to padne prvý zápas, rozsekal Bournemouth 4-0. Proste ich totálne prejel. Moisey. Moes efekt. Čo je fajn. No, no. Noble dával 2 góly. Tiež asi konečne sa trošku prebral chlap, lebo išla proste brutálna kritika na hráčov West Hamu. Declan nehral tak ako by mal. Noble nestíhal prakticky vôbec behať. Podľa mňa nestíha ani teraz, ale dal 2 góly, tak sa to trošku vykompenzuje, ale nestíhal. Mm-hmm. Haller góly nedáva. Anderson hraje ako neviem. Raz sa mu chce, raz nechce. Jo, u nej som si to třeba nejvíc všiml, no. Raz je vynikajúci, potom nie je. No celé to je také všelijaké. V tom West Hame pritom mena majú akože fakt zaujímavé, ale dokopy ako celok to vôbec, ale vôbec nefunguje. Inak samotný Moyes, neviem či si čítal, ale povedal, že máme Rice'a s Noblom a potom máme technických hráčov akože Lanzini, Anderson a tak ďalej a tak ďalej. No. Fornals, že rád vyhral všetkých. Ale že v momentálnej situácii to nie je možné. Aha. Co si z toho bereš? Nič, len tak ako vsúka, že som čítal a študoval o tom. Mhm. Že proste má tam šikovných hráčov, ale že nemôžu hrať všetci, pretože momentálne je cieľ záchrana. A asi sa bojí do toho nejako skočiť, že by tam proste pustil všetky tie ofenzívne hviezdy, hviezdičky. Což ani není potřeba. Stejně jak musíš hrát dva střední záložníky, že jo? No jasno. Takže to je absolutně jako asi přirozený, že budeš mít dva střední záložníky, ale ve 4-2-3-1 si dokážu představit další tři tam. Víš, na ty ofenzivní podhrotový trojici. No, tu někde jsem čítal celé vyjadrení a moje se k tomu rozprával o tom klube, že jaký má hráčov a tak ďalej. Aha. Každopádne kritika na West Ham bola brutálne veľká na Pellegriniho a hlavne na hráču ako Noble, absolútne nestíhačky. Haller proste stál 40 mega, nedáva góly. Anderson vyklusáva. No hrozné. No. V tom West Hamu ten klub má, to je dosť podobný, má brutálny potenciál. Práve, dosť podobný, ale ako v Evertonu, akorát ešte o niečo horší. No, o niečo horšie. Ale inak ten potenciál a peníze, ktorý sa do toho klubu rvou, sú neuvieriteľný. Ale mě to u West Hamu třeba nepřekvapuje, protože já jsem viděl... A ještě jsem zabudol podotknout katastrofálny krajných pekov. Mm-hmm. Prostě tam se hraje za baletem napravo, který absolutně nestíhá. Kolik mu je už, tyjo, za baletem? 35, ne? A to je v prdeli, prostě, keď chceš hrát za baletom akože Premier League. To mi připomínalo časy, kedy dôchodcu Evru vyťahli a chceli ho hrať, vieš. Mm-hmm. A to je také, kámo, to je typický West Ham tohle, ale... Já jsem viděl rozhovor se Sullivanem, což je... Teď nevím přesně, jestli to prezident nebo majitel West Hamu. Jo, asi prezident sa mi zdá. Teraz som o ňom písal, ale asi to je prezident. Aha, buď prezident nebo majitel. A on právě se bavil o tom, že nechce kupovat mladý hráče do budoucna. Je to třeba 2-3 roky starý jakože rozhovor. A že nechce kupovat mladý hráče jako do budoucna, ale že chce prostě teďka vyhrávat. Že chce do klubu dávat peníze, ale že chce teďka vyhrávat. Že se chce dostat do Ligy mistrů. Ale ten naprosto špatný přístup. To, že jsou ty hráči mladí, neznamená, že nejsou dostatečně kvalitní. Nebudeš kupovat hráči, kterým je 15, jo. Ale nakupíš hráči, kterým je od 20 do 25, nebo od 20 do 27 max. A tohle je koncepčně dlouhodobě systém, kterým nebo styl, kterým můžeš jít a máš nějakou šanci jako uspět. Stačí se podívat na Leicester, jak to dělají teďka. Nakoupili skvělý hráče. Prostě to je jenom o tom, že nakoupili super hráče, dali je dohromady a k tomu přivedli trenéra, který do toho sedí, do toho stylu, na který oni mají hráče. Prostě Rodgers a Leicester se podle mě dokonale našli. Uvidíme, co se stane, až ty hráči jako odejdou některý v létě, jestli na to dokáže Rodgers navázat. Ale ty hráči, který tam jsou, plus ten kádr, tak to je podle mě win-win dokonalý. Takže on chce hrát ofenzivní fotbal, chce být na míči, chce dominovat Rodgers a on má přesně na to ty hráče. Má jednu z nejlepších záloh v Premier League. Má jedny z nejlepších krajních backů v Premier League.
a potom má hráče, který dává goly a ten zbytek už se ti nějak jakoby sformuluje okolo. Jasně nemá tam křídla, to by, nebo nemá dostatečně kvalitní křídla v Leicesteru k tomu, aby mohl konkurovat jako těm top klubům, ale kámo, představ si, že máš v Leicesteru, jo, na křídlech třeba Mareze se Sanem. Tak utočíš na titul. Utočíš na titul. Bez srandy, utočíš na titul. A ještě někoho místo Evanse teda. Klidně Matipa. Víš, abych tam nedával jako nějaký úplně ultrameno, ale dám Matipa. A ty reálně útočíš s tím týmem na titul. Protože všechny ostatní posty máš dokonale pořešený. Tam není moc co zlepšit, jasně. A z lavičky stále můžeš poslat nějakého Ayuseho, Demaraya Gray a takýchto hráčů, který nejsou úplně od věci, to se zhodneme. Ne, že by byly nějak tragický, ale samozřejmě nemůžeš je srovnávat s Manem, se Salahem, víš, se Sterlingem. No jasné, ale jakože z lavičky ti podle mě dokážu urobit nějaký ten rozdíl, nejsou to úplný prostě, já nevím, mi napadá ma nějaké jméno teraz rýchlo, ale... Ale víš... Není to žádný El Ghazi ani... No jasně, nikto taky. Jasně. Ale víš, vytáhl jsem hrát, no. Jinak, když se vrátím k tomu West Hamu, jak můžem, ako si rozprával o tom veku, tak priemerný vek zostaví West Hamu je tretí najstarší a celý kádr má 28,7 roka. Starší je už iba Crystal Palace a Burnley. Což o něčem vypovídá, no. Co o něčem vypovídá, no. Já jsem to jako předtím nevěděl, než jsi mi to řekl, ale je to něco, co bych si typil, že budou prostě v top 3 až top 5 nejstarší. Ale prostě len když jdeš, hej, Balbuena 28, Ogbona 31, Winston Reed 31, Masuaku 26, Creswell 30, Frederick 27, Zabaleta 34, to je obrana, s tým, že vlastne som vynechal iba Diopa, ktorému je 22. Mm-hmm. Inak celá obrana je nad 26, 7 rokov, 8, masu ako 26, OK, ale zvyšek všetko je nad 30. Creswell, Zabaleta 34 rokov a on tam ide hrať pravého beka, ako to je úplný shit. Hele, a co ten Frederik, ten je taký mladší, ne? 27. Aha. Stred podá 20-ročný Declan Rice. A potom Carlos Sanchez, 33, Jack Wilshere, 28, non-stop zranený, Noble, 32, OK, Pablo Fornals, 23, Lanzini, 26. To jsou ale ofenzivní záložníci. Jo, a potom akože OK, útok Haller, to je akože fajn, ale Snodgrass, 32, Antonio, 29, Jarmolenko, 30, to jsou brutální prostě. Právě, no. No tohle je právě velký problém ve Zemu, oni to mají hrozně starý ty hráče všechny. A ty si řekneš 28, 29, to je v pohodě, jasně, ale ty potřebuješ i nějakou tu střední generaci. Potřebuješ tam mít prostě jako takovýho. A ve West Hamu ne, že nemají tu střední, ale tam nemají ani ty mladý hráče. Tam mají, víš, tam hodí jednoho Declana Rice a jednoho Diopa a tím končí jako jejich nějaká práce s mladýma. No. Což je? Pravím, jako když bych Zabaleta běhal po pravé obraně, tak sa potom nečudu, že si 15. v lige. No, přesně tak. Alebo 16. Ještě horší. No. Takže tak jako ve West Hamu spoustu práce, ale mají na to dostatek financí, mají na to, myslím si, že i, já si myslím, že tam by pomohl hrozně moc sportovní ředitel, kvalitní. Protože mají majitele, který je ochotný uvolnit peníze a miluje klub a chce vyhrávat, jenom to prostě neumí. To není z toho, že by nevěděl, nebo z toho, že by věděl, ale nechtěl, ale to je čistě z nevědomosti. Ze strany jako prezidenta, lomeno majitele West Hamu. Tam není z toho, že on by nechtěl, jako třeba v United to takhle bylo, v Arsenalu to takhle je, víš? A nebo dřív to takhle bylo i v Liverpoolu. Tak tam to není o tom, že by ty peníze neměli, nebo by je nechtěli dát a schválně by kupovali jiný hráče. Oni se nebojí dát velký peníze za hráče. Koupili Hallera, koupili Felipeho, jo? Takže tam ty peníze jsou. Jich tam jako dost... Prostě za Hallera dali 40 mega. A za Andersona taky dali něco podobného, že jo? Jo. Takže tam ty peníze určitě jsou, jenom je o tom, jak to investovat a já čím víc mluvíme takhle o těch klubech a primárně u těchto podcastů si čím dál víc uvědomuju, jak moc důležitý je sportovní ředitel, management. Prostě někdo, kdo rozhoduje o těch přestupech. Protože v momentě, kdy se ti pořád mění trenéři, tak víš, každý má jinou filozofii, každý chce něco jiného. Je to hrozně složitý, ale v momentě, kdy máš sportovního ředitele, máš jasně nastavenou dlouhodobou filozofii a fungování klubu, tak potom
už je to samozřejmě úplně něco jiného a už jenom bavíš se s těma manažerma a i dosazuješ manažery, kteří sedí do té filozofie. To jsem chtěl povedať. Nejednou Pellegrini a potom Moyes. Víš, jakože... To je jak... Really? Jo, jakože tam přesně víš, že není vůbec žádná koncepce. Podle výběru trenérů, stejně jako v United, nemůžeš mít Moyese, pak Van Gaala a pak Mourinho. Po každý úplně něco jiného, ale úplně. Víš, ty jedeš jakože, jak kdyby si... No to je, nevím, teďka mi nenapadá přirovnání, ale prostě je to úplný opak, jak kdyby si šel do opaku, víš, by si řekl, tyjo, toho... Prostě chci hrát priamočiarý futbal, dáš tam Heinkesa a potom teda tiki taka. No okej, okay, to je trošku jako něco jiného, si myslím. Protože jsi tam dal, no takhle. Ako dal jsem top trenéra. No právě, ty si dal trenéry, který dokonale fungujou a víš u nich, že prostě jakoby vyhrávali, nebo u Heinkese to bylo tak, že hlavně v závěru, jako závěr měl skvělej, prostě vyhrál treble a potom se tam dal Guardiolu, který je ale nejlepší trenér na světě, nebo v tu dobu byl jeden z top 2, ale jakože štylovo byli odlišný. Byli, ale Guardiola Brutálně byl ochotný odlišný. Se přizpůsobit, to je dost podstatný říct. Ne, že by tam začal hrát s Bayernem něco, víš to, co hrál Heinkes, ale hrozně moc... To určitě nehrál. Určitě ne, ale hrozně moc se přizpůsobil oproti tomu, co hrála Barcelona a co hrál Bayern, to byly dva diametrálně odlišní týmy. Toto. Jo, jako určitě, ale jakože jen jsem nějaký teď prostě nějaké kvázi jakože odlišné štýly, jasné, byl to Bayern prostě tam, aj keby si nehrál s žádným štýlom, tak by si asi vyhrál v té době prostě, lebo tam byli nejlepší hráči na světě. Mm-hmm. Ale prostě, že jednak chce hrát něco a potom prídeš a úplně prostě to vykopeš něčím jiným. Souhlas, no. Souhlas. A zvlášť tady u toho prostě tam, víš, moje je stejně jenom, aby to udrželi do konce sezóny, aby nesestoupili. Podle mě možno začne druhou sezónu. Začne a v té druhé ho vyhodí, vsadím na to. Víš, jakože. Já si těž. Víš, to je takové to, že... A momentálně například se pre West Ham uvolnil dobrý trenér, to naviažem trošku na další tému. Mm. Ale možno človek, ktorý by to dokázal nejako dať dokopy a celé to prestávať, Jardim z Monaka. Mm-hmm. To je hráč, či tréner, ktorý podľa mňa dokáže vybudovať mužstvo. Souhlasím, jenom má teďka hrozně negativní jméno a i psychicky na tom nebude asi v pohodě, že ho dvakrát vyhodí. Má hrozně negativné jméno. A i psychicky, kámo, víš, dvakrát tě vyhodí z jednoho klubu. To možno jo, ale na druhou stranu, viděl si, jak ho vyhodili? Ne. Kámo, on mal z posledných 4 zápasov 10 bodov, čiže iba raz remizoval, vypráskal Lille 5-1 a potom to zápase ho vyhodili. WTF. Povedz, akú to má logiku? Akú logiku má vyhodiť manažera po výhre 5-1 a keď získaš 10 bodov z 12, konečne sa keď začne ako tak dariť, vyťahneš klub, lebo proste tá Liguan je nabitá, tam keď vyhráš jeden zápas si úplne hore. Mm-hmm. On vyhrá 3 zápasy, 1 remizuje, porazí Lille 5-1 8-7. A oni ho No a oni ho vyhodili. WTF, strací 3 body na Ligu mistru. Proste, aký má toto zmysel? Keby ho videli pred 3 mesiacmi, človek si povie, OK, nehrám, boli 14, 16, OK, vyhodili ho. Ale on reálne začne dať tomu mužstvu opäť dokopy, začne vyhrávať, vyhrajú 5-1 nad Lille, 5-1 nad Lille a oni ho vyhodia. Zmysel? Žiadny. To je ono. Čiže pre mňa je Jardim veľmi zaujímavý trenér, ktorý by práve mohol ísť do takéhoto týmu, lebo on proste po tom neúspechu v Monaku asi neskočí někdo do velkého fotbalu. Já si myslím, že si dá pauzu, víš, také... že bude psychicky potřebovat tu pauzu, že ono zase je to člověk a všichni, není to tak ideální, není to úplně jednoduchý, víš, ono si řekne, že jo, tady si odešel z jednoho, jdeš do druhého, ale já si myslím, že když tě dvakrát vyhodí a ono i když se mu teďka dařilo, tak to na něm psychicky jako něco nechá, na každém by to něco nechalo, je to přirozený. Určitě jo, ale pro mě to je taky trenér, který by klidně mohl v budoucnosti trénovat například taky tým, jako je Dortmund. Jo, určitě, to si dokážu představit. Vieš, alebo kľudne taký ten tým v Premier League, ktorý jednoducho nemá nejakú dobrú koncepciu, uh-huh, aby to sadili na neho. Proste taký ten Everton, West Ham. Jo, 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 jo. Také tie týmy 8 až 11, ako stále vravíme, alebo 7 až 11 a tam by som si ho vedel momentálne asi predstaviť. 100%. Ak by mu dali samozrejme priestor, ak by mu dali ešte financie, tak myslím, že by to klaplo. Ja taky bych tomu určite veril. Je to asi nejlepší voľba, ktorú som momentálne dovedu predstaviť pro West Ham. Jo. To ma tak vážne napadlo, že ty kokso, keby počkali, tak by ho možno aj mali a išli by po ňom. Či už by šiel, nešiel, to je ťažko povedať. Hmm. Ale víš, tam, ale sa, tam je takovej... West Ham bych nazval krizovým managementem.
tam se to všechno hasí. Teda momentálně určitě. Momentálně určitě. A tam, no právě, a proto po něm nešli. Tam se to všechno hasí, takže přišel Moes, protože Moes je hasič. No ale... Jak byla ta rozprávka? Hasič? Ne, jaký to byl hasič? Jaká rozprávka? No to je jedno. Ale klidně to může hasič uhasiť a Jardim může budovat. Samozřejmě bude potřebovat čas nakupit si svojich hráčů, mladých hráčů. Já s tím naprosto souhlasím, ale, jenom myslíš si... Ale to jako zajímavé kombo. Já s tím jako naprosto souhlasím, ale myslíš si, že Moje stečka by je zachránil a oni by ho v létě zase vyhodili znova? Ne, nevyhodili by ho. A? Na druhou stranu on má zmluvu iba do konca roka. Oni ho nemusí vyhodit, on má iba zmluvu. Já to chápu, ale myslíš si, že mu ji neprodlouží v momentě, kdy se zachrání? Myslíš, že když se zachrání len tak, nech skončí 15, že budu spokojný? A neříkám, že musí jako skončit 15. Víš, že zachrání, víš, nebo například jeho tak už vyhodili v podstatě. No já vím, právě proto nechápu, proč tam šel, je to blázen. Zachránili a potom ho vyhodili. Začal dělat sezónu a ho vyhodili. No právě proto nechápu, proč tam se znova vrátil. Když s ním úplně... No. Víš co, nechci. Chci být family friendly. No nevím, dneska. Ale... Ale... Kto ví, no. Podle mě, jak skončí nějaký 16, že se len tak zachrání, tak nebudu mít důvod s ním podpísat zmluvu. To je pravda. Ale jak by se nějak vyšvihl, že skončí 10, 11, tak věřím, že mu tu zmluvu právě, a potom po 3 měsících ho zase vyhodí. Jo. Po 4. V novembri. Prvá nebo druhá reprezentačná prestávka. Tam se to všechno rozsaží vyhadzovat. Je to tak, no. Ale jo, myslím si, že zajímavá varianta. Další, co tu máme, tak Guardiola mluví o budoucnosti Agüera. Současná smlouva útočníka vyprší v červnu 2021 a Guardiola uvedl, že budoucnost tohoto hráče záleží čistě na jeho rozhodnutí. Agüero vstoupil do posledních 18 měsíců nové smlouvy a Guardiola přiznal, že bude nemožné jej nahradit. Myslím si, že to bude jedna z nejtěžších věcí, je nenahraditelný. Máme skvělého útočníka Gabriela Jesuse a možná přijde i další, ale Agüera nahradit nelze. Nejdůležitějším okamžikem v celé historii klubu je Agüerův gol proti QPR, kterým vyhrál titul Premier League. Ta chvíle je daleko silnější a lepší než 4 trofeje v jedné sezóně a to všechno doručil právě on. Není snadné najít někoho s jeho osobností, statusem a vším, co ve fotbale dokázal s takovou pokorou. Guardiola přiznal, že si není jistý, jaké plány týkající se své budoucnosti Agüero má. Na otázku, zda Guardiola podepíše novou smlouvu, trenér řekl. Nevím, zůstat může, záleží to na jeho přání a fyzické kondici, ale nemluvil jsem s ním o tom. Dříve nebo později se to ale stane, on sám se rozhodne o tom, kdy to bude. Hráči jako je Sergio rozhodují, zda chtějí víc, nebo skončí. Za mě Agüerovi je dneska 31. Když mu bude končit smlouva, bude mu 32. Pokud ne 33. Možná na rok prodlouží. Cože? Možná na rok max prodlouží. No, tak já si taky myslím, že... A už to nebude hrát základní sestavy. Já si myslím, že... To, jak to udělal David Silva, bylo dokonalý. Po sezóně odejde a odejde pořád jako král na vrcholu. Jenom je pro něj škoda, že neodejde s trofejí pro vítěze Premier League. No, to je takový trošku kaňka možná. Ale aby neodešel s vítězem od Premier League majstro. To by bylo zajímavější, ale při momentální formě City si nejsem úplně jistý. Ani já, ale bylo by to... Bylo by to stylový. Těž, jakože stylové by to bylo určitě. Ale já si myslím, že pokud by vyhráli City, ligy... Pokud by vyhráli Ligu mistrů, tak odejde Agüero skončí hned. Taky. Nebo ne kariéru, ale že odejde ze City. Podle mě je mladý na to, aby skončil ještě v City. Proč? Ne, pro mě by ne... Kde by šel? On ještě mladý, podle mě 31, kámo. Já vím, ale... A dává góly, a dává stále góly. Já vím, ale podle mě když vyhraješ Ligu mistrů... Podle mě by neodešel. Neodešel by. Není v takom věku jako Kompany, alebo Silva. A góly dává stále. Tak jako Silva není o moc starší než Agüero, jako bro. Silva je o rok starší. 32 má Silva? No, počkej, já se podívám přesně, kolik má přesně, ale... Se podívám, kdy má kdo nárosky, ale já si myslím, že Silva bude o rok max o dva starší. 33 má Silva. Tak, no tak 31 a 33 je pro mě dost velký rozdíl. Ale on měl nárosky tečka. Ne, počkej. OK, tak beru zpět, protože on má nárosky za 4 dny, mu bude 34.
To je dost velký Jo, rozdíl, jo, podle mě. jo. Pro mě Agüero by neskončil určitě. Nemá důvod, podle mě. Ale Já za mě právě, ani, že tu a za mě myslím ani si, že... Silva jako nemá důvod. Jo, a Agüero měl narozky včera, no. Takže No. tam, tak to je větší rozdíl, než jsem si myslel. Ale za mě ani Silva jako úplně nemá, protože furt je na tom dobře, ale zase chápu ten věk, 34 už je dost, no. A keď se skončí jako král, tak možná by to ťahalo ještě další sezónu, už by to také Jo, nebylo. souhlasím s tím. Tam ten prepad může být brutálně rychlý. Prostě jeden rok si top a druhý zrazu nič. Souhlasím s tím, no. Čiže Aguero by podle mě neskončil ani, ak by vyhrali Ligu majstrov. Ale myslím si, že tu zmluvu určitě dodrží 21 a vůbec bych se tak nečitoval, aby dal do 2022. Pokud půjde pořád dávat góly, proč ne? Určitě, kdyby dávat góly, které dává. Možná i bude záležet, jestli tam bude Guardiola a tak, ale on je zase legenda, možná bude záležet, jaký rekordy budou před ním. Víš, jakože bude chtít překonat nějaký ještě třeba A kdo ví, rekord. možná bude se skončit kariéru právě v City. To je taky dost možný, proč ne? Protože veľa hráčov tam neskončilo kariéru, keď si vezmeš. Ani Kompany tam neskončil kariéru. Že by byl první legenda, která skončí jako v City kariéru. To by bylo hodně Že prostě surový. ti hráči, ktorí mohli skončit kváze jako legendy, tak tam prostě nie sú. To je pravda, no. A kto jiný, keď nie Aguero? Kámo, ale ty jeho čísla. 357 zápasů, 245 gólů, 71 asistencí. Premier League. Premier League, hej, Oh my pozor. god, to je šílenost. Absolutní šílenost. Nejlepší útočník Premier League. Odvážný tvrzení. Posledních 10 rokov určitě. A či překoná takých borců jako Henry? No, Shearer. To ještě nevím, ale ono... já mám taký názor, že často se pri tých legendách už na nich pozerá tak trochu tak... s družovými brýlami, víš, jako to myslím. Jo, Prostě, víš, to Andy, to byl král, prostě, to byl král, víš. Aguero, teraz, ještě na něho nemá. Ale skončí Aguero, všichni se budou pozerat na toho Aguero, že Aguero, jaký byl macher, víš. Že možno, keď Aguero skončí, to bude tak lepší možno porovnat. určitě. S tímhle už jsem se Že několikrát teraz máme... setkal, to souhlasím, no. Jo, víš, že ty legendy jsou také trochu, víš, na nich tak pozerá se, už skončili, už ti nevadí nič, co robili a tak. Alebo ako hráli, už skôr pozerá na to dobré, ako na to zlé, ale Ale kámo, Andrej byl prostě blázen. bol Víš, blázen, ale jako. dal toľko gólov ako Aguero. Zase, jak to srovnám. Víš, to je, jak kdybych srovnával, jak jsem dělal video o Bestovi, a kdybych ho srovnával s číslama s Pelem, tak on vypadá jako úplný jantar. No vyzerá. No, ale podle mě to není jako jenom takhle úplně. Jako je to zase trošku něco jiného, protože Best byl křídlo, Pele útočník, bla, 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 takže. Ale. Ne. Já bych se ho tam asi nebal dať. Kam? No, Aguera do útoku. Místo Andreho. Reálně o tom treba asi robiť video. Nejlepší hráči Premier League Asi historie. jo, no. Zhodneme se, že veľa tých útočníků lepších asi nebude. No to ne, no. Jakože tam podle mě nikdo jiný nemá šanci. No jako někdo řekne, že je Rooney, ale to je prostě úlet, nikdo zasledoval Rooneyho, něco takového nemůže říct. A chápu, že čísla mluví něco jiného, ale Rooney dlouhodobě prostě ne. Nebo si tam ty výkony neměl, on dával góly, ale těžil prostě hrozně dlouho z toho, jaký měl okolo sebe hráče. On byl v té nejlepší dekádě, kdy měl okolo sebe fakt jako brutální fotbalisty. A za mě třeba Rooney, ten jako jeden z těch hráčů, kteří jsou hrozně přeceňovaný. A ještě navíc byl Angličan, takže o to víc, jo. Ale jestli Andre. No, nenapadne tě asi. No jako asi jako těžko někdo jiný než Andre nebo Agüero. OK, Shearer je nejlepší strelec historie, ale ten prakticky vyhrál jeden titul. Což na tom. Čo zase jakože Ale tak OK, počkej, já jsem do toho individuální kvalita, Shearera týmová. jako nepočítal. Jako za mě, pokud počítáme i Shearera, tak 100% i on, že jo. To, že Jo. vyhrál jeden titul, OK, ale těch gólů dal Individuální kvalita je něco jiné, přesně tak. gólů dává brutálně To veľa, je jako jako, to že je pro mě pravda. asi, pro mě jako ne asi, ale pro mě by byl Shearer číslo jedna. To bych asi nějak nepřemýšlel extra. Jsem sice hrát neviděl, ale prostě ty vyhrál i to, že vyhrál podle mě jeden Blackburn a titul, no Newcastle. ale víš, ale to, že vyhrál jeden titul, tak je podle mě
S Blackburnom podotkněm. No, a tento Blackburn byl tehdy jako fakt dobrý. Ale ani ten Newcastle nebyl ten Newcastle, který dneska známe, to je taky důležitý podotknout. Ale nebyl to tým, který by hrál úplně o titul, víš? A to si myslím, že je naopak plus než minus pro toho hráče. Že dokázal dávat góly v takovém týmu. Vždy neměl ty nejlepší spoluhráče. Těžko vybrat jedného, ty kokso. Možná o tom udělá video, no. Něco takového. Ale na prvé trojce jsme se asi zhodli. To určitě, tam není moc o čem diskutovat. Tam už lepších útočníků, ako rozmýšlám, tak rozmýšlám, asi nenajdeme. Lebo ta druhá vlna tých útočníkov bude brutálne nabitá. Jo, to je ono. Ale ta úplná špica prostě je asi o nich troch. Víš, můžeš říct, že Drogba tady byl tady Cantona. No právě, to je ta druhá vlna, o ktorej presne oni právě, mám. Právě, no, ale jakože na tu první... Prostě Nistelrooy, ty si viděl Nistelrooyové statistiky v Manchesteri? Vím, že měl hodně, nepamatuju si, ale vím, že měl jako brutální góly, no. Hrozné hovado. Potom odišel, ok, ale hrozné. No, on kdyby neodešel, tak se k tomu možná může řadit, ale odešel, no. Jo. Asi oni traja. Bergkamp tam je, že jo, ale to už nejsou takový ty, že by se... To je ta druhá vlna, to je pro mě to je přesně ta druhá vlna těch útočníků. Vynikajících, ale asi na tu špicu mezi těch troch je nedáš. Jo, jo, tohle je taky úplně top of the top of top. Jo, úplně mega, mega, mega top. Jdeme k soudu. K čemu? K soudu. Aha, Vidal zažaloval Barcelonu s Laťouch. Asi chce odjít už. Jo, a zažalovali teda kvůli nevyplaceným bonusům. Domáhá se částky 2,4 milionu euro, 61 milionu korun. Slušné. To je dobrý na sváču. No. Jeden rohlík a treska. Na majku. By měl nějaký majky. Dobrá majka je nikdy zlá. Tomu ver, no. Takže podle toho, co to vypadá, takže chce zpátky pod Conteho do Interu, kam by se mimochodem skvěle hodil, protože mu je přes 30. Ale samozřejmě kromě toho jo, i svým herním stylem a myslím si, že pod Contem by byl dost platný hráč v tom systému, který hrajou. Zase ten střed zálohy není úplně nějak extra nabitej. Brožovič, Vidal a jak se volá Barella. Tak by som to videl ja. A co Sensi? Nie. Proč ne? Pretože oni traja. Ok, jaký dôvod? Nie, tak... Sensi miesto koho? Nevím, ale dal bych ho tam, jakože asi já bych ne, určitě bych ho tam dal. Já bych nechtěl mít tři čistě jakoby. No ne, protože ani jeden z nich tam potřebuješ, ale chtěl bych tam mít takového hráče, který je víc mezi liniema, což nikdo z těch dalších nebude. Já si myslím, že všichni tři, jak Barella, tak Vidal, tak Brozovič jsou schopní zahrát defenzivního záložníka. Jsou. Jako čistou šestku jsou schopni všichni tři zahrát. A v momentě, no, Brozovič je hraje. No a v momentě, kdy jsou všichni tři schopni zahrát čistou šestku, tak je to špatný. Pohybově. Chápeš ten můj point, nebo ne? Chápem, ale teraz tam hrajou s kým? S Valerom, alebo s kým? Ok, ale to hrajou, protože jsou všichni zranění. A Valerom, mimochodem, já jsem ho teďka viděl, nevím, co to bylo za zápas. Hrál dobré, kámo, on byl nejlepší na hřišti, ale že suverénně, kámo, to byl Iniesta. To by jsem nikdy nepovedal. Ale já nevím, s kým to bylo, já jsem koukal na Inter a fakt si nespomenu, kdo to byl. A vím, že on dával dokonce i góla, tak hej, kámo, já to možná najdu, já se podívám. A ono už to je možná nějaký dva týdny, to, jako to proto bylo někdy prosinec a já nevím kdy, kámo, ale on byl neskutečný. Ale byl to jakože snad jeho první zápas základu, myslím letos, protože byli všichni zraněný, tak on hrál. Ale počkej. Ale Brozovič hraje velmi dobře. Myslím, že to skončilo, hele, minimálně úvod sezóny. Počkej, pro ten zápas skončil 1-1, já si to pamatuju, že v závěru dostali, jo, Fiorentina to bylo. V závěru dostali góla. No tak to oni jsou Fiorentina jakože dost prdeli. No 90 plus 2 dávali Fiorentina na 1-1. Srovnali. Mm. A Valero ten zápas dával góla, kámo, on byl jakože
No fakt hrál skvěle, ale zase neříkám, že on by měl hrát základ, blablabla, ale jenom, že jsem ho viděl tenhle jeden zápas a zrovna v tom jednom zápase hrál skvěle, no. Ale jinak on určitě základ jako ne. Takže tak. Jdeš Jardima? Treba k tomu ještě něco povedať? K čemu? K Vidalovi? K Jardimovi. Jo, tak to. Hele, no možná jenom ještě k tomu Vidalovi, že vlastně už je to druhý. Jinak veš toho nahradil? Koho? Žardima. No je to tady napsaný. Že máš to načítané, hej? No, Roberto Moreno je to napsáno. No, to je ten asistent, který... Který... No, je to, tak můžeš to přečíst. Takže po Žardimovi nastoupil Roberto Moreno, který pracoval jako asistent Luisa Enriqueho. To je vlastně ten, který robil asistenta mu dlhé roky. Potom to Enriquem prevzal. Španělský reprezentace jenom doplňuji. Jo, Enrique se chcel vrátit, Moreno skončil, protože jeden vydal vyjadrenie také, že vraj nechcel byť hlavným trénerom, Enrique raz povedal, že chcel, a celé to nejaké nedáva úplne vôbec zmysel, ťažko komu veriť. Každopádne Moreno skončil v týme Enriqueho a ide do Monaka, čo môže byť dosť zaujímavé. A keď vravím, nie som zotožnený s tým odchodom Jardima, práve preto, že vlastne v posledných 4 zápasov získal 10 bodov, dal 5 ku Lille, vyťahol ich podstatne hore, už nie sú ďaleko od tej Ligy majstrov, oni ho v tejto fáze vyhodia. Za mňa to nedáva absolútne žiadny zmysel, ale to je iba môj názor. Souhlasím. Netřeba k tomu asi nieco dávať. Ten Moreno môže byť zaujímavý, akože viedol španielskú reprezentáciu. Uvidíme, no. Darilo sa mu, uvidíme, ako to bude v týme. Je to hrozne nejasný, víš, akože. Ale ja s tým Jardimom absolútne nesúhlasím a dúfam, že čím skôr bude niekde pracovať. Je to tak, 10. téma. Chceš do toho jít, anebo o tom uděláš to video? Tento? Asi to môžem povedať, ja sem o ňom robiť video, ale asi nejaké iné. Tak poď. Tuto je len zase ja. No jasne, však Raiola je tvoj kámoš. Raiola United, už tam nikoho nepošlem. Raiola si myslí, že Polpoga potrebuje klub s jasným športovným projektom. Taktiež sa mu nezamluvá lekárska péči, jakú má vlastne Polpoga v United. A ktorý sa vlastne, Pogba sa vrátil, už je opäť zranený. A vlastne ten Raiola sa vyjadril, že už nebude nikoho, že nebude žiadného klienta podporovať v tom, aby odišiel do Manchesteru United. A ja len dodám, že tomu popravde neverím. Môže to tvrdiť, môže to hovoriť, čo chce, ale podľa mňa to robiť bude, pretože také bonusy alebo taký plat, aký dostanú hráči, ktorí idú do United, nedostanú nikde inde. Čiže podľa mňa, aj keď niekedy možno Ferguson bojoval proti Raiolovi, nesel mu dávať tie bonusy a tak si ich teraz Raiola dokáže vyhádať. A neverím tomu, že tam hráčom nukyť nebude, ak ten jeho zisk bude brutálne väčší oproti iným klubom. Jo, určite. Neverím, že až tak má tých hráčov rád, aby proste, jo, nechoď do United, ale choď radšej, ja neviem, do Dortmundu, lebo tam majú lepší projekt. Popravde tomu absolútne neverím, ale povedal to. Říkal to a z mýho pohledu to říkal z jasného důvodu, aby příště mohl dostat větší bonus. Ještě větší bonus. Víš, jako jednoznačně řekneš, nebudu je tam dávat, oni si řeknou, hele, dáme mu víc a on je sem stejně dá a přesně to se stane. Normálně bych se vsadil, že v zimě alebo v létě přijde hráč do United, který bude patřit pod Raiolu. V zimě bych si to nevsadil, v zimě bych se dokonce sadil proti, ale v létě tomu věřím. No, OK. Ale můžeš se vsadit, jestli chceš znovu prohrát. Nie, tak ja som povedal v zime alebo v lete. No, čiže popravde absolútne tomu neverím. Proste vždy to bude len iba biznis a keď mu z toho dobre kapne, tak on i tých hráčov posielať bude. Určite tí hráči nie sú jeho najlepší kamaráti, aby im chceli iba to najlepšie. Jo. Dávod. Veď keď sa tam nechytia, zase ich predá a na tom zarobí. Přesne tak. Takže ako... Každopádne jenom ešte dodám, co k tomu vlastne Raiola říkal. Dnes bych tam neposlal žádného svého klienta, žádného hráče. Oni by zničili dokonce i Maradonu, Pelého či Maldiniho. Pál potřebuje tým a společnost, jako to mělo například v Juventusu.
No, tak někdy zraz do Juventusu, že tam bude mít společnost. Za 200 mega, proč ne? Jo, určitě. Jinak s tím Pogbou to je konec, on je prakticky celý rok zraněný, že jo? Teďka na 6 týdnů zase. To je masakr, no. Takže tak, ale jdeme na otázky, projedeme jich tady pár. Já už mám hrozný hlad. Ale máme tady nějakých jako ještě pár otázek, už teďka jdeme přes hodinu. Ale Adama Traore oproti minulé sezóně se dost posunul. Myslíte si na to, že má hrát v top klube Barca, City, Liverpool, Bayern, Juventus, Real a jaký je váš názor na něho? Nie. Kam hraje dobře 2 měsíce? 2, pardon. Já bych řekl, že bych si počkal do konce sezóny, pokud tu formu dokáže udržet. Určitě jako ještě další určitě rok. Ne v, teďka v zimě, ale pokud to dokáže udržet do konce sezóny, tak myslím si, že spoustu týmů z těch, co si tady vypsal, tak minimálně Bayern potřebuje křídelníka, Juventus potřebuje extrémně křídelníka, Real nemá pravý křídlo. A myslíte, že Traore je ten, který vytáhne z bídy? Hráč, který prostě... Neříkám, že ten, kdo je vytáhne z bídy. Samozřejmě 2 roky trápil brutálně v Premier League a teda zažil nějaký světlý moment. Podle mě se len brutálně nahypoval. Já bych si počkal do konce sezóny. Podle mě teď je hrozně brzo hodnotit, ale do konce sezóny... Já jsem v něm vždycky viděl jako prostě top fotbalistu, který může být jako hodně rozhodující. Už když ho Wolves kupovali, myslím, že 2 roky zpátky, nebo před, ne 2, ale to teď je to rok a půl, protože zima teprve. Jo, tak on už byl zajímavý. Už v Middlesbrough, když Middlesbrough hrál Premier League, tak jsem ho několikrát chválil. A to jsem byl naštvaný na Karanku, že ho tam nedával hrát. Ale otázka, jestli to je úplně na top klub, to je otázka. Já si to zatím nedovedu to hodnotit. Zatím je pořád moc zbrklej, ale hodně se zvedl. Uvidíme. Já si myslím, že teďka je hrozně brzo, ale určitě bych ho žádným případem neodepisoval. A třeba v takovém Bayernu si ho dokážu představit. Na jedné straně Gnabry, na druhé straně Traore, přijde mi to jako docela dost reálný. Tobě ne? Mm. Tak uvidíme. Za mě prostě nepresvědčilo. Nemůžeš po půl roku kvázi dobrom a po celom minulém roku, který si byl úplně tragický, pozerať na prestup do takýchto klubov. To je jako pravda, ale my se bavíme... trošku viac nahypované, pretože je to veľké fyzické hovado svalnaté. Tak sa to teraz ešte hypuje, proste lietajú jeho fotky všade po internete a ten hype je nejaký, podľa mňa, až prestrelený úplne. Ale zase pozor na to, jak on hral fakt skvěle. On tam fakt ničil ty týmy, ale... ty protihráči od něj odpadávají, jako. Když hrál proti City, tak prostě tam... Jako on prakticky jako ty zápasy dost často vyhrává. Takže jako nějaký asi hype trošku tam je, ale nemyslím si, že by to bylo nějak přestřelený. Ale všechno je to o konzistenci. Fotbal není o tom, že vyletíš a hraješ skvěle. Fotbal je o tom, nebo ten top fotbal je o tom, že si to konstantně udržíš a máš konzistentní výkony. Určitě. A pokud tohle udrží do konce sezony, tak už je to o tom, že bych o tom určitě přemýšlel. Ale uvidíme. Pak tu máme otázky, které už jsme říkali. Myslíte si, že Leicester uhraje Ligu mistrů? Na to jsme říkali, že oba dva jo. A plánujete vydat video nebo rozebrat nějak Arsenal pod Artetou? Co ty, Vilko? Mám v pláně jiné videa, mám toho Rajolu v pláně. Jo, taky teďka asi ne, no úplně. Ale určitě se tomu nebráníme. Psali jsme vlastně... Ten Ezil tam je nejzajímavější podle mě teraz. Jo, zatím je i... Co tam je zajímavé, víš? Prostě stále podle mě hrají cca... Ta stopa tam není žádná. Oni jenom víc běhají, nejsou tam žádný velký. Jsou to změny prostě při rozehrávce. Prostě běhají, makají, to je jakože úplně vidno ten rozdíl, ale aby to bylo něco na 10 minutové video. Ne. Jako po taktické stránce tam za tolik změn není, ale jsou tam. Běhají. No jo, ale zároveň i co se týče nějakého pozičního rozestavení, tak se hýbou trochu jinak, ale... Není to podle mě dostatečně zajímavý téma zatím. Já tam potřebuji vidět víc věcí, abych se do toho mohl trochu ponořit a pak říkám, proč ne. Možno nějaký januárový nákup. Uvidí, jo, možná. Sama Arteta povedal, že vlastně se jim zranil Chambers,
že půjdu po obrancoch. Mm-hmm. Do konce sezóny. To vlastně sám prehlás. V januári. Já vím, ale Chambers je do konce sezóny out. Jo, no 6 až 9 měsíců je out. Čiže vlastně povedal, že půjdu po stoperovi, tam musí řešit Tarkovský, Upamecano. Upamecano je kámo. Ugani se... My boy. Jste úplně, on bys tam dokonale hodil. Jako Tarkovský je skvělej, toho jsem chválil několikrát v rozebránu, kámo, on byl tolikrát v mým týmu týdne, že... A ještě Rugani sa rieši, tých troch som vlastně započul, že by mohli prestúpiť do Arsenalu. Do toho bych třeba tolik nešel. Ani já, protože nehráva, ale... Ale kámo, Tarkovský je hovado a Upamecano je úplný monstrum, jako... Ale Upamecano je v Lipsku, hej, odjde z Lipska teraz do Arsenalu. No právě, no, to by byl blázen. Asi by nie. Blázen, no. Ale rieši sa vlastne stoper, tak možno, ak by sa to spojilo trošku s tým, tak by to bolo zaujímavejšie. Možná jo, ale za mňa ne, za mňa je zatím ako moc brzo na Arsenal, ale co som chtěl říct, tak kontaktovali sme vlastne kluky z Arsenalu, z Gunners, nieco, Gunners, neviem, Gunners.cz nebo je cakvýho, proste, co se starají o Arsenal, tak kluci nám vlastne říkali, že si ako na podcast netroufaj zatím, takže možný, že je tady uvidíme někdy jako v budoucnu, ale zatím nám říkali, že si na podcast jako takhle netroufaj na nějaký hodinový povídání, protože my to vlastně děláme celý bez, dalo by se říct jako bez přípravy nebo bez střihu a je to celý taky jako autentický, čemuž jako rozumím, že úplně se jim do toho třeba nechce. A psali jsme teďka, je tady ještě jedna stránka o Arsenalu, tak uvidíme, co nám napíšou oni, to vám určitě dáme během januára vědět. A případně, pokud se ani oni na to nebudou troufat, tak dáme příležitost někomu ze stran fanoušků, že bychom si vytáhli jednoho stálého člověka na Arsenal. Co ty myslíš, Vilko? Jo. Zase by to určitě bylo stylem tím, že někdo pošle článek a ten, kdo pošle nejlepší článek po taktický stránce, aby jsme viděli, že tomu rozumí, tak ten by vlastně s náma potom mohl dělat podcasty o Arsenalu. Protože my chceme mít jednoho člověka na každý klub. Jednoho až dva. Na každý klub, takže z Chelsea nám třeba už napsali, že tam to bude možný, takže to tam určitě jakože je v plánu, ale ze strany Arsenalu nám teda přišla vlastně první odpověď, že ne, takže uvidíme, jak to bude probíhat. Ale takhle i říkám, že možná, a nemusí to být jako jenom Arsenal, můžou to být i jiný kluby, když se jakože lidem chtít jako prostě, Ne každý si prostě odváží hodinu mluvit o tom, vidíte několik tisíc lidí, čemuž jako rozumím, takže je možný, že i u jiných klubů budeme brát z řad fanoušků, protože 100% na každý klub chce mít někoho, ne? Aby jsme měli si o čem jako takto kecat. Jo, určitě. Ok, tak dobře. Jak bude vypadat sestava Interu po návratu Gabriela Barbosy po hostování ve Flamengu? Úplně stejně. Úplně rovnako. Aha, jako... Neviem, či ste čítali, ale proste ten športový riaditeľ alebo prezident klubu, rýchlo nespomeniem si na meno nejaké na M, priezvisko. Marota? Ne, Mora... Asi, jo, Marota. Jo. No proste ten šéfko Interu, ktorý si tam šéfuje, tak vlastne povedal, že Gabriel Barbosa nie je v plánoch Interu, aj keď mal brutálnu sezónu, ale fakt, že brutálnu v Brazílii, ale že vraj nie je v pláne, čiže čakám, že niekde prestúpi inde, ale v Interi neskončí. Ale mohol by ísť do Európy, to by bolo fajn. Ja si myslím... Bol brutálny talent, ktorý šiel za brutálne prachy do Interu a prakticky tam neodohral nič. Kto? No on šiel do Interu za veľké prachy a prakticky tam neodohral nič. On šiel tam vlastne po olympiáde. Asi po olympiáde tam šiel, nie? On mal takú dobrú olympiádu. Šiel do Interu, nič tam neodohral. Teda šiel do Flamenga, brutálne to tam zničil celú Brazíliu. Ale vraj sa do Interu nevráti. To vlastne povedal ten borec toho Interu. A že sa vlastne budú spolu s Barbosom akože riešiť jeho budúcnosť. Ale ak by ostal v Európe, bol by som rád. Mm-hmm. Ja taky, bolo by to zajímavé, ale v Interu si myslím, že i správnej tak z ich strany, že... Protože už jednou tam se kritizovala hodně jeho morálka a myslím si, že teďka, když vystřel v té Brazílii, jo, tak může být velká jeho cena a proto si myslím, že je správný ho pustit. Jo. Takže tak. A možná budu lutovat. A možná budu taky litovat, to je taky to... možnost. Dáme poslední asi dvě otázky, co to máme úplně dole, ne? Že jedna asi bude hodně rychlá. Myslíte si, že Sokratis může být dlouhodobě stoper číslo jedna v Arsenálu? Za mě ne, ani krátkodobě. Ne dlouhodobě. Já jsem strandoval. No. A druhá otázka, něco o přestupu Lobotku. Počul jsem, že má jít do Napoli.
tak si myslím, jako nemám žádný informace, že by měl, neměl, ale spíš si myslím, že by to bylo příjemný a já bych z toho měl třeba radost. To se to rieši, je to skoro viac než reálne. Já bych z toho měl radost, pokud by šel do Neapole, Neapol už beru jako velkoklub, takže měl bych z toho určitě radost, že Slovák bude ve velkoklubu za mě. Přeju mu to, tak snad se mu to povede dotáhnout. Jo. Takže asi tak, takže dneska asi všechno. Vy, co vás baví MMA, fajtování a tyhle srandy a chtěli byste se k nám nějak zapojit, tak pište Vilkovi na Instagram. Ať už na natáčení videí, nebo na pomoc s grafikou, se střihem videí, anebo na starání se o Instagram, takže toho prostoru tam bude hrozně, hrozně, hrozně moc. Takže tu šanci jakoby máte. A to je asi tak nějak všechno. Jo. Tak jo. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. A vidíme se zase někdy jindy. Čus. Nazdárek.